Toto je rodina Běžných, která si pro svůj domov zvolila obvyklý interiérový nátěr. Po čase rodina Běžných zjistila, že se jim barva na omítce odloupává kvůli vlhkosti. Na stěně se objevuje plíseň a že je díky situaci na energetickém trhu začaly trápit vysoké ceny za energie. Toto je rodina Šikovných, která si zvolila nátěr Abamal, jež je založen na bázi reflexně izolačních technologií a chtějí snížit své účty za energie. Aplikace Abamalu je rychlá a jednoduchá. Nanáší se jako klasický interiérový nátěr. Díky jeho speciálnímu pojivu a uzavřeným mikrosférám dokáže ušetřit minimálně 40% z ceny za energie. V zimě Abamal působí jako izolace a zabraňuje úniku tepla do okolí. V létě zase udržuje příjemnou teplotu a odráží chlad zpět do prostoru, díky čemuž se doma cítíte příjemně v každém ročním období za každého počasí. Abamal výborně propouští vodní páru a zabraňuje tvorbě plísní na stěnách. Abamal je bezúdržbový, netoxický, zdravotně nezávadný a šetří životní prostředí. Nátěr můžete jakkoliv barevně tónovat. A co vy? Jaký nátěr jste se rozhodli použít? Běžný interiérový nátěr nebo Abamal? Ušetřete s Abamalem peníze za energie a prodlužte životnost svého domu. Vyberte si nátěr budoucnosti a zvolte revoluční reflexně izolační nátěr Abamal.